Co se týče obrany, tak ta zůstane stejná. Šimon Kubíček bude sedmým obráncem. Já si myslím, že to včera fungovalo. Sice nenaskočil do hry, ale půjde znovu na střídačku. A místo Honzy Mišáka by měl jít Jarda Pytlík do sestavy. Honza Mišák půjde ven. O 13. útočníkovi zatím není rozhodnuto. To je plánovaný a to dodržíme. Tak my jsme s nimi dneska trénovali, měli extra trénink ty kluci a myslím, že začínají vypadat hodně lepší, než byli vlastně od úterý. Myslím, že už jsou komfortní v těch situacích na ledě a já si myslím, že by bylo důležité, když jsme si ty kluky přivezli, aby dostali prostě šanci. Takže já si myslím, že s tím nechci říct na 100% počítáme, ale rádi bychom určitě viděli v tom zápase. Já jsem ten zápas viděl a si myslím, že to bylo vyrovnaný a si myslím, že Finové dostali zbytečný 3 góly na začátku, takový trošku nešťastný a tím pádem se trošku ten zápas zvrtnul, pak samozřejmě byli podrážděný a dostávali góly, byli vylučovaní, dostali góly ve oslabeních a já si myslím, že ten zápas byl vyrovnaný, mě třeba Rusové teda opravdu jako překvapili, že hráli velmi dobře. A organizovaně samozřejmě vidět, že asi jsou delší dobu i pohromadě, nebo ten tým se prostě tvoří už řeknu od léta nebo loňského roku. A byl to kvalitní zápas. Samozřejmě ty góly to trošku snížily ten výkon Finů, ale já si myslím, že Finové tam měli potom dost dobrých šancí, že ten zápas mohl být vyrovnanější a ten výsledek je trošku zkreslený. Samozřejmě bychom chtěli hrát proti těm nejlepším ruským hráčům, kteří hrajou v Petrohradě nebo v CSKA nebo i prostě v Rusku, ale já si myslím, že tenhle výběr je prostě kvalitní a samozřejmě, když se na to podíváme z globálního hlediska, tak je to trošičku špatný. Chápu zase Rusy, že přivezli prostě 20, která si nedokáže zahrát žádný zápas. Švédové Finové hrajou proti sobě 3 zápasy a my bohužel naši nebudou hrát, takže aspoň my jsme to takhle doplnili. Ale samozřejmě je to blbý tím pádem, že ještě doma prohráli takovýmhle vysokým výsledkem. Ale jak říkám, ten zápas se prostě vyvíjel od začátku špatně pro Finy a taky tak skončil. Tak já si myslím, že my máme hodně mladých hráčů. Ty starší třeba můžou dostat volno, takže to zase takový věkový rozdíl nebude. A já si myslím, že určitě všichni hráči včera sledovali ten zápas a říkali si, že zase taková sranda to nebude, takže určitě se budou chtít připravit. A nechci říct, že Finové si udělali ostudu, prostě jim to nevyšlo. Já jsem třeba zvědavý na zítřejší zápas, prostě, který bude proti nám. Jo. Takže určitě se budou chtít vytáhnout, ale já bych to úplně také nepodceňoval. A prostě jdou mančafty proti sobě a musíme hrát proti tomu, kdo tady je. Tak my jsme úplně moc času neměli, protože jsme vlastně trénovali 2x denně, každý den. A včera byl vlastně zápas docela brzo, takže ono zase takového času úplně moc nebylo. Já si myslím, že kluci se zabaví, my trenéři jsme prostě spíš pracovali na těch věcech kolem videa, kolem přípravy, buď na tréninky, anebo na zápas potom. Samozřejmě dnešní den byl takový trošičku volnější, takže uvidíme, jak to využijeme, ale bohužel na tom hotelu se to moc nedá dělat, posilovna je zavřená, všechno vlastně rehabilitace, všechno je zavřeno, takže spíš zůstáváme co nejdýl tady na zimáku, tady je víc věcí, co kluci můžou použít a samozřejmě odpoledne budeme mít meeting a pak spíš večer volnější, já si myslím, že kluci zkouknou nějaký film, nebo jo, takže zahrajou si karty, prostě ten volný čas trošku využijou, ale tím, že jsme stávali poslední dny hodně brzo a ten program byl náročný, tak si myslím, že všichni toho měli dost a takže to docela uteklo. Jako na minulých turnajích tady, jo, to bývalo zvykem.
No, já si myslím, že když to řeknu po tom výprasku, který včera dostali, tak samozřejmě si budou chtít napravit reputaci. Myslím si, že přijde možná i víc lidí, než bylo včera, a prostě bude to nějaká prestiž, aby se vrátili zpátky do turnaje a trošku smazali to, co se včera stalo. A říkám, aby to nepodceňoval, prostě dostali špatný góly a prostě kdyby vedli, tak možná ten zápas vypadal trošku jinak. Takže my na něj musíme být připravený a já si myslím, že to bude hodně rychlej hokej zítra.